Čau. Nazdar Tomasy, jak mě slyšíš? Tebe výborně. Tak to je super. Přidáme baránku. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Vítám tě mezi náma. Taky. No a tohle to bude prozatím aspoň všechno, protože Vaj se mi omlouval, že se mu nějak nakupili povinnosti a nestíhá. Takže bude to bez něj a Lejkli mi před chviličkou napsal SMSku, že na Skype dorazí později. To znamená, že budeme pravděpodobně ve čtyřech. Já už jsem to řešil s Tomasem, jak se k tomu postavit, jestli tu konferenci uspořádat nebo ji odložit třeba na příští týden. Ale nakonec jsem si řekl, že v podstatě i pod vlivem toho, co mi řekl Tomas, že to klidně může být dneska o trošičku kratší, když to náhodou třeba jinak nepůjde. Tak, kluci, já bych vás strašně rád přivítal na 17. pravidelný Skypeferenci. To je skoro až neuvěřitelný, jak to letí. A já si myslím, že dnešní hlavní téma je bohužel docela jasný. Je to ten vošklivý dáreček k narozeninám, který dostala NASA. Já se teda přiznám, že jsem oproti odpolední, kdy mě to hodně zasáhlo, už trošku vychladnul. Protože když se to ke mně dostalo, tak mi fakt vařila krev v žilách. Tomas to asi potvrdí, protože jsem mu krátce potom volal. Přesně tak. A, no, co k tomu říct? No, to nemusí být zas tak dlouhý. Já jsem četl vlastně článek ještě na iDnesu, byl jeden. Mm-hmm. A tam psali o tom, že vlastně nejdýl to bylo za Clintona. No, to bylo 21 dní. 21 dní, no, a že v podstatě někdy to bylo třeba na půl dne a takový, že už to bylo párkrát. Uh-huh. Vlastně od té doby, co se přijali tady ty nový, jakoby, zákony, že se to takhle nějak musí prozovat a to, a že už to bylo právě několikrát, někdy, že to bylo nevím, na půl dne jenom a takový ty kravinky, takže... Já vím, ale podle toho, jak tak sleduju tu situaci, tak moc se mi nezdá na obou stranách, že by se nějak hrnuli do jednání. No, oni mají zasedat, myslím, zítra nějak ve 4.30 nebo ve 3.30, to je blbost. Asi jejich hodiny našeho času, tak to nevychází, to je blbost. Tam mají vlastně v noci... Když my budeme mít 4 ráno, tak oni budou mít ještě dneska. Ještě dneska, že jo? Nějakých 3.30 nebo kolik by to mělo být, no, že mají zasedat ještě, takže ono... Není to odpoledne? Já teda nevím. Já si to AM a PM často pletu, jo? No já právě taky. Čtu nějaký text, tak si pak říkám super, ono se to najednou liší o 12 hodin. Ale jako tam je strašný třeba to, že teďka kolem Marsu prolítá Izon. A jak si pokud se nezaslali ty příkazy, tak družice si tam vesele kroužejí a nic nedělají. Pokud nějaký programátor progresivně a aktivně nenahrál ty instrukce s nějakým předstihem. V podstatě dneska pracovníci, kteří se dostali do Kennedyho střediska a nejsou určený pro hlídání, ale taková ta běžná agenda, ty tam přišli jenom kvůli tomu, aby vypnuli počítače. A pak šli domů. Tohle je... A teďka si vem, že připravujou Maven. Že by to netrvalo moc dlouho, tak by to v pohodě stihli, že? Já vím, no. Jenže právě jde o to, když se dohodnou, no. Oni to neměli podle mě spojovat tady s tou, jakoby no. Pro některý hodně kontraverzní tou, že jo, měli to dát jako samostatné a možná by to prošlo. Já si myslím, že spíš, že on to... Už hraje Babank, jemu je to jedno, on už je druhý funkční období Obama. A de facto on to slíbil. Ono, já teda se nečet ty podmínky, ale když si vybavím, jaký oni tam mají zdravotnictví, vlastně jakým způsobem, že jo, tam prostě všechno, oni si neplatí žádné pojištění normálně, ale potom ty dardy, že víceméně tam prostě nějaký zdravotní problém kolikrát znamená docela dost
No. Hodně velký problém, hodně neřešitelný problém. Jasně, no, ale že se to odrazí až takhle. Teď si vem, web NASA nefunguje. Na sociálních sítích Facebook zrušili. Oni zrušili facebookový profil. Možná ho jenom dočasně zneviditelnili. Aby tam někdo nedělal nějaký... No. Twitter je odřízlej. To je... Pěkný. To je neuvěřitelný. Takhle daleko jsem to neskoumal, teda no. co mají všechno vypnutý. Podívej se na web nasa.gov. To je krásný web, viď? S tím přesměrováním. Ještě tam nejsem. Nám ještě ráno to fungovalo docela. No to víš, že jo, oni to zkrouhli až teďka odpoledne. Tomasi, ty už ses díval? Když jsem se díval ještě odpoledne. No tak se pojď podívat. No. Aha, no jo, opravdu. No. Mně to fungovalo ještě... To tam nemohli nechat běžet aspoň... No. Mně to fungovalo ještě tak před hodinou. A všichni kolem mě už hlásili, že jim to nejde. Jo. Petr Kubala psal na Exoplanety, že nejde NASA. Na Kosmo.cz tam psal Mirek Pospíšil, Agamemnon, že jim nejde NASA. Milan Halousek psal na Facebook, že mu nejde NASA. Já jsem tam furt lezl. Furt to všechno běželo. Běželo normálně. A zkoušel jsem restartovat počítač. Ctrl F5. Zavřít prohlížeč. Zkoušel jsem i jiný prohlížeče, nejenom v Chromu, Firefox, IEčko, ve všech mi to běželo. A jak už měli ty stránky připravené, Dormant Shutdown. No. Ale tak jako takovouhle stránku uděláš za chviličku, jo. To zase... No, což to jo. Ale... co jsem to chtěl, jo. No a najednou chystala se konference, jsem si říkal, tak se ještě jednou podívám na web NASA, no a najednou mi to tam vyskočilo taky. Tak jsem už všem oznámil, že jsem taky spadl k ním, že mi asi někdo profouknul dráty a ta aktualizace se ke mně dostala. Ale zajímavý bylo, že vlastně když ten web běžel, neběžel, čili mě běžel, jim ne, tak na NASA TV, tak ta neběžela, a místo ní tam byl jenom obrázek statický, kde se prostě omlouvají za potíže a že nevysílají. Mm-hmm. Tak jsem si udělal screenshot a to jsem hnedka použil do toho článku, který vyjde prakticky za nějaký 4 hodiny. Protože jako takováhle fotka, to se hned tak nevidí. No. Bohužel. Teda bohužel ne. Naštěstí se to často nevidí. Já se budu muset teda podívat na ty zdroje k tomu článku mimo. A já teď momentálně naštěstí jsem nečerpal z NASA, takže... Tak to máš dobrý. Právě Petr Kubala psal na Facebook, že má psát nějaký článek pro ABC o amerických raketách. No. A že se jako uzávěrka blíží. Tak jako, že to bude asi hodně veselý, no. Máš spolu. Ale jako já si říkám, že... A to ani Google nemá nějaký ty starší verze? No oni nějaký archivy jsou, jo. Já už jsem si všiml, že mu tam někdo posílal nějaký odkaz. Jak jsou takový ty web archivy, který jakoby jo. Sami si to updateujou. Mhm. Ale a je to takový blbý, no. Jo, tak naštěstí mi ty zdroje jdou, takže článek bude zítra. Jo, tak to je super. No, to mají kvůli tomu, že vlastně, že nemůžou dělat z toho důvodu, že by dělali možná i zadarmo. Já si myslím, že leckomu by to asi nevadilo možná. Já bych řekl taky, no, ale oni to mají prostě takhle jakoby dělaný, že kvůli tomu, že by vlastně nemuseli dostat peníze, tak vlastně museli zůstat doma, no. Ale jako pro spoustu lidí jsou ty projekty třeba životní. Jo. Oni s tím spojili velkou část své kariéry. Určitě. A teďka jim prostě řeknou, vypadněte. Sice na čas, jo, ale stejně. A nebo to, že i ty počítače žerou elektriku, jo. Tam v podstatě zůstali jenom ty, co se starají o ISS. V Houstonu. A potom hasiči, ochránka, a takovýhle, který prostě musí. To se nevypnuli náhodou i Deep Space Network. To snad ne.
Ona je americká, že jo? Do pytle. Že teda nevypnuli i GPS? To je armáda! To je armáda! To je armáda, ne? No, když to taky je státní, ne? No, ale však jsem to tam taky v tom článku napsal. Jestli si někdo všiml třeba, že jako když se bude Curiosity přecházet do safe modu, tak jestli náhodou nezaznamenali informace, že by se americká armáda začala od někud stahovat. Ne, oni mají peněz dost, jich se to netýká tohleto. No tak ono je to jasný, ale ono, když to vezme žádnej stát asi na světě, by si nelajznul prostě v obranu, nebo já nevím, ty tajné služby, asi by je nemůžel, ne? Neřek, ježišmarja, tak máme rozpočtovou nouzi, nebo jsme v rozpočtový nouzi, tak prostě přestaneme myslet na obranu, na reálné tajné služby. Jasně. To by asi neudělal ani jeden stát. Jasně, jasně, o tom žádná, o tom žádná. Ale mě prostě vadí ten strašlivý nepoměr. Na armádě se to neodrazí ani chlupem a na Saleha. Na Saleha, ne, že by se omezovala. Kdyby se omezovala, řeknu si, dobře, dejme tomu. Ale ona lehá. To je, jak kdyby se NASA měla v tuhle chvíli rušit. No, tam vlastně zůstal vrátnej akorát. Přesně. Hasiči, ochránka a jak říkáš, vrátnej. Ale prostě armáda si jede dál. Ten šílený nepoměr. Tenkrát, když to vypli za toho Clintona, tak když je fakt, že to vlastně bylo nějaký 95, 6. 6. No, to už nějaký web byl. Nějaký základní, no, asi. To nebo nevím. Respektive takhle, jak vůbec vlastně ta NASA dopadla tenkrát. Jo. Ale taky to měli kvůli programu zdravotního pojištění. Taky. No to se samozřejmě měla... hodně nelíbí, no. Určitým kruhům. Kdo ví, komu to vadí? Jestli těm, co si to platí normálně? No, ono totiž půlka právě by chtěla to platit a půlka ne právě. A to je přesně, že to takový jako půl na půl. Máme dobrou zprávu, pánové, mrkněte na fórum od Machyho. Aspoň z části. Vláknovo MSL. Super. Takže pojedou. Aspoň tyhle ty. To vypadá, že asi možná, že se domluvili, že klidně pojedou radši zadarmo. Otázka, jestli by je tam pustili. Víš, jako když... A nebo to může být nějaká hurá akce, něco jako u nás, když byla stávka v televizi. Stávka? No nic, tak to budu muset asi trošku přeformulovat článek. Jo. No, tak aspoň, že tak, no. No, jestli to je to... GPL, tak jestli to není, že jsou vlastně soukromí, tak nějak, že jo? Ono takhle, ono se to odrazilo i jakoby na soukromých firmách, které dodávají pro NASA. Jo, vem si třeba ULA, nebo ULA, United Launch Alliance, tak těch se to dotklo se to SpaceX, který chystají SES-8 vynesení, ty budou startovat z Floridy, no a na kosmodrom se nedostanou. To samý v případě, že by třeba ta SES-8 zatím na Floridě není, jo, ale čistě teoreticky, kdyby byla na cestě, tak se na kosmodrom nedostane. Družice. Musela by někde cestou počkat. By to asi odstavili někde na nějakým parkovišti. Jo. Tam by čekali. To je paráda. To teda jo. No, na druhou stranu SpaceX vlastně se dostala k know-how NASA, tak hold musí prostě nést i toto riziko. No, no. Musk jednou říkal, že stojí na ramenou velikánů. No a velikán teďka kleknul, zatím teda naštěstí jenom na jedno koleno. Takže se SpaceX to asi taky trošku zacloumá. Ale tohle
To se mi prostě nelíbí. No, ono, když to vezmeš, tak ono to zasáhne víc věcí, že jo? Určitě. Vlastně, když tam chcou jet turisti a má to zaplacený a říká si, co všechno, kam se všude podívá, a zjistí, že polovina z těch muzeí a nebo trané, že jo, to jsou všechny, ale jako polovina věcí, třeba co si říkal, že si, že stihne procestovat, tak vlastně na to může zapomenout. No? To určitě není to jenom o NASA. Ale ta nás pálí nejvíc. No, určitě. No, že jako zdroj je... informace, je promiň. No, ne, dobrý. No. Já to bylo jen takový, že jako zdroj informací je skoro největší, že když to tak vemu. Mhm. Je. Tak takový 60-70% informací na fóru je vlastně od NASA. Přesně tak. A je to doopravdy, že tam najdeš skoro informace, dalo by se víc o ruských těch projektech. Mhm. Je to fakt, že kolikrát je jich tam víc? Právě, že Rusové, já nevím, to tady ještě, to samý Číňaní, že jo? Já si pamatuju, že jsem víc, no. Jednou psal článek o nějakým evropským teleskopu, už nevím, co to bylo. A právě Vopat mi napsal, že je to takový pěkně kuriózní, že článek o evropském teleskopu a ve zdrojích jenom NASA. Zdrojových webech. Ale jo, oni to tam mají pokrytý nádherně. Vem si, jak jsem psal o tom Ebolu, který vlastně mapuje konec HTVčka. Mm-hmm. A další vlastně ještě byl, já nevím, jak se jmenoval teď to druhý, to mě vypadlo, to zařízení, který bylo na ATV. Mm-hmm. A největší podíl informací byl na webu NASA. Mm-hmm. Jo, ale řekl bych, že to je dan hodně tím, že ten... Čau, Lejkli. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. Čau. Že ten japonský web, nebo ten web jaksa, že je takový všelijaký, že kolikrát tam prostě něco zapadne a pobývíš to kolikrát třeba jenom čirou náhodou. Zatímco na tom webu NASA je to aspoň nějak rozumně zřazen, střiděn. Pro následujících několik hodin používejme radši minulý čas. Bylo tak. To je taky zajímavý téma, který jsem chtěl. No hele, to se neboj, protože my od začátku neřešíme nic jiného. To je prostě neuvěřitelný. To jako... Odkrouhli Facebook, ten je úplně... Facebook NASA neexistuje v tuhle chvíli. Jo. A Twitter, ten teda funguje... ale nepřidává nový informace. No a web NASA si už asi viděl, viď? Viděl, no. Ještě jsem nechtěl psát teda o té ledy. No. No a to naštěstí tam bylo jenom, že se podařil zážeh, jo, a takovýhle ty, řekněme, ty technické věci. Ale stejně. To špatný, ne? Zrovna jsme tady Lejkli řešili celý ten proces, který k tomu Ameriku dovedl, tak jsem si říkal, že tohle to bude asi nejlepší pro tebe. Jo, to u nás je to odborníci jiný, to je jenom tak jako taky mi dělalo problém se v to zorientovat, ale jako chápal jsem aspoň zásadně o co jde, tak jsem mohl jen říct na Facebooku aspoň co se jedne. No to je tak, když mají strany takovouhle moc, ne? No, ono je problém, že tam mají jenom dvě, že se hádají vlastně. Jedna může vyhrát v tom, druhá v tom a je to hned. Prezidenta má jinýho. Oni si to jsou dvě, ale často hlasují třeba s neoliberálové nebo moderní pravice, hlasuje s republikánama, oni jsou hodně do frakcí rozměstnosti. Takže hod... něco trošku jako Evropský parlament. No, akorát, že z další tradicí. Vidíš trošku funkčnější. Tak koukám, jestli vůbec jdou obrázky, které jsou nalinkované na fóru z webu NASA. To si myslím, že by měly jít. Já myslím, že oni akorát schovali, dali tam přesměrování pro návštěvy, jakoby možná z hlavní stránky jenom. Že možná, kdybys vyčachral nějakou fakt, počkej, abych mohl
se podívat na nějaký článek na blogu. No, článek na blogu to nezjistíš. Já to jo, mám zjistil, zdroje. Já se s tím odkazu. To mám zdroje. Kde by? Kde já jsem odkazoval na NASU? Ne. Ne. To je strašně, jak jsem napsal tolik čáků, já už si nepamatuju, kde to bylo. Ah, NASA. Aha. Hele, tak blokli všechny stránky. Já myslím, že bloknou jenom jakoby hlavní přístupovku. A ono ne. Blokli stránky, ale v obrázky jde. Jasně, no. Přemýšlím, kde jsem linkoval, už vím. Vlákno v OLADé. Tam jsem dával picture of the day, ten rotační test. Lade. Nema. Já jsem na Mavenu. Lade. No, nejdou. Obrázky nefungujou. Já myslím, že to rychle vyřeší, aby nám Lade naletěla až v příštím okně. Maven. Maven teda, no. Lade, ta už jo, už to vidím. A jedno společné foto a tam není nic. Hmm. No. Ten spin test, viď? Nebo... Já koukám na něco jedno, to je jedno společné foto před Orionem, těch nových kosmonautů a nic. Mm-hmm. Já jsem to potvrdil na Lade rovnost. Čistá prázdnota. A pozor, tady ještě si přidával na Savidalák misi Lade takovouto infografiku. No tak to je hezký. Já si myslím, že díky tomuhle si aspoň lidi trošku uvědomějí, kolik věcí se od tý NASA bere, jak se nám to najednou komplikuje všechno. Což my si to uvědujeme, že jo, že kolik vlastně zdrojů, nebo kolik podíl je zdrojů vlastně z NASA. Určitě to bude, já si myslím, že běžný člověk to nepozná. To ne, to určitě ne. Já říkám, jsou tady jiný problémy, možná i větší, který tohleto provizorium přináší. Ale... jako pro život běžných Američanů jsou tam jiné věci, které je pálí v tuhle chvíli. Rozhodně ne. Ale takže nějakou kosmonautiku, to jakože nemá NASA přístupný web, to je jim asi někde tam, kde končí záda. Ale je to strašná smůla podle mýho názoru. Je to takový. A už jsem tady klukům říkal, že nejvíc mě na tom vadí to, že jsou tady dva extrémy. Armáda ta ani nehne brvou, ta ani nepozná, že je nějaká krize takováhle a NASA vypíná web, jo. Tak ohromný nepoměr. Ode zdi ke zdi. Jo, to je, buď to slavíme svatbu, nebo strojíme pohřeb. Ale žádný normální život mezi tím. Kdyby se NASA omezila, neřeknu. Ale takovýhle jsou opravdu taškařice. A možná, že bude potom víc peněz stát to znova nastartovat. No. No, to bych řekl, že jo. To vždycky bývá, ne? Takovýhle tradičně. Když se něco vypne a pak zase teď to potřebuje rozjet, teď s nějakou sondou neobnoví spojení, takže vlastně škoda. Přesně tak. No, to se taky může klidně stát. Jsi zmařená mise. Jako já bych se ani nedivil, protože právě jak říkáš, takovýhle věci se stávají poměrně často. Nevím, no. To je jako kdyby si říkali, no co, jde jenom o vědu. Tak ono tak to každý bere, no, na druhou stranu. Hmm. No a když to vezmeš, tak taky, že jo.
u nás, když se něco bude škrtat, tak v podstatě to bude taky. Odskáče věda jako taková. Na věru bude prostě míň a nazdar. Nebo že u nás zase ta armáda toho tolik takový velký poměr nemá. Že by měla třeba půl rozpočtu. Tak to jo, no. No ten státní dluh, když se přepočte na jednoho občana, tak to je docela slušný, že skoro vlastně milion našich korun. Když u nás, já teď nevím, kolik je vlastně asi 150 tisíc na jednoho občana, u nás vychází náš státní dluh. Tuším, že jo. No, kolem toho by tak mohlo být. Možná 200. Ono se to číslo dost mění. No. Tak mají jenom pětkrát víc. Jo, počkej, tady je státní-dluh.cz. On jako ten poměr přepočítání na dluhu na jednoho obyvatele je to takový číslo, který zase tolik neříká o tom, jak ten stát je ve skutečnosti zadlužený. On je jiná koupě, schopnost obyvatelstva, jinak no. Ten stát hospodaří s jinýma financema, takže ten dluh je jako poměrný k tomu, s tím hospodaří. Vlastně by se třeba zdalo i říct, že hospodaří s menším dluhem než my. Jako výhoda je, že tam mají třeba velký softwarové firmy, který těžko může teď momentálně někdo vyšachovat z trhu. Jo, jako je třeba Google, Apple, Intel. Koukám, že JPL zůstane funkční, to je super. No, zrovna jsme to tady řešili, než jsi přišel. Machy to psal na to. Na fórum. No, tak nevím, kde se teda vzala ta zpráva o vypnutí kuriozity nebo safe modu. Což mimochodem znamená, že budu přepisovat článek. Já bych taky měl co na Facebooku. No, hodím tam nějaký... A pozor! No? No? Zkuste si web JPL. To nás, no. Jede normálně. Jo, jsem se lekl. Jede, no. Sice tam píšou o shutdownu, ale jede. Jede, no. JPL, jo? To jsem ještě s vámi někdo darda. To si myslím, že asi budou fungovat. No když celý nefunguje. Rudar nejede. Já zaplat pánbu za JPL, ale ta je hlavní stejně. No, něco mi říká, že téma na příští dobývání vesmíru je jasný. Ale stejně, jestli já pojedu do toho Esteku, tak asi budu muset to stříhat dobývání vesmíru už v pátek. Protože v pondělí se asi ještě budeme na cestách. No jo. Ty jedeš kdy? V sobotu, sobota, neděle? Nebo? Sobota, neděle, pondělí. Aha. A uvidíme teda ještě, jak na tom bude Tomáš zdravotně. Protože teďka mi psal, že ho chytli záda, takže s tím šel k doktorce. Tak uvidíme. Zítra by mi měl dát vědět. Tak se uvidí. Podle toho bych pak řešil. Tam je teda den otevřený dveří, jo, v Esteku. Nějaký tu smrouti se očekávají? Údajně by to měl snad zahájit Luca Parmitano telekonferencí z ISS. Ale jestli tam bude někdo,
Asi jo, to si myslím, že nějakou minimální jednu nebo dvě tváře tam na to asi pozvou. By tam mohl být, já si vím, že asi no možná. Nějakým byl Polo, nespoli. Mm-hmm. Já si myslím, že tam bude Kuipers. Jo, to je pravda, ten to má doma. No. A ostatní nevím, no. V Americe má jen volno, ty by mohli přijet, ne? Ty jo, ale to, kdo to psal, myslím, Milan Halousek na Facebook. Že ještě dobře, že nepovolali Hopkinse a Nybergovou dolů. na neplánovanou dovolenou. No, to spíš, že by si byli teďko vlastně tam dovolenou, ne? Jako, že by se sedli k bukínku a pozorovali vesmír. Jo. To je škoda, že nejde teda ta NASA. No, nebo NASA TV, ale možná Roskosmos TV, že by šel. Tam mají taky stream? Já nevím. Přemýšlím, kde by to šlo chytit. Ty počkej, jak byl ten? Je to tvroskosmos.ru, ale... Ten časový harmonogram. Live Station, nebo... Jo, tam se hned mrknu. Ale zatím jsem tady nic nenašel, takže je to zbytečný. Jo, NASA. A ESA Television... Ne. Ty Tomasi, jak se jmenoval ten web? Já už si to zase nepamatuji. Jo, já jsem o tom psal na blogu. Jak jsou tam ty časy, kdo co dělá na ISS. Já tak... Víš, co myslím? A už se k tomu prokousávám. Jo. Jo, počkej, to běží na NASA. Aha. No, samozřejmě. No. Ty brďo, to je zákeřný. Oni blokli tyhle subdomény. spacestationlive.nasa.gov. Škoda. NASA to nedává. To je škoda, ty by mohli chytit šanci. No a jinak nikdo. Co to je? Kurácký vysílání, ne? Že bychom to zkusili nějak hacknout. Posmanou těch TV na sa.go. Do... Ale a Ustream? Myslíš? Ne, takže tam je ta hláška z NASA TV. Jo, tu, kterou jsem si udělal jako screenshot do článku. Jasně. Taková modrá, viď? No, zablokovali to hezky. To se jim musí nechat. Dali si záležet. Mají tam veselo, koukám. Za zvuku dud a potlesku američtí veteráni vzali útokem zavřený památník. Cože? Článek na iDnes. Ježišmarja. Jdou se dobíjet muzea, jo? Hezké. Zatím nejsem úspěšný. Zatím nikdy nic.
Hledáš Sportem přenos, jo? Nevím, jestli přeci jenom někdo. Jak se jmenuje? To vypadá, že asi nic. Ty, jak jsi nakousil ty rusáky, tak trošku odbočím od současné krize, mě strašně zaujalo to, co jsi napsal na fórum ohledně těch úprav motoru RD170. Mm-hmm. Nechtěl bys o tom udělat článek na blog? No, totiž já potom, když jsem to všechno dopsal, tak jsem říkal, ježišmarie, to je skoro, ještě no. Tomu začalo jednou a mohlo to být článek na blog. Totiž to původně jsem našel jenom, to byla zmínka na novosti kosmonavtiky, to byl jenom odstaveček. Mm-hmm. No tak jsem tam něco napsal a jenom tak jsem zadal do vyhledávače tyhle ty úpravy a teď na mě prostě vypustnul klasický Russian Space Lab. Anatolij Zák, jasně. Jo. Je tam toho bylo nejvíc. Ono de facto to stačí skopírovat, tak ještě k tomu připsat nějaký úvod a je článek hotový. Protože mě třeba napadlo, co by se mi třeba teďka mě napadlo, bylo by pěkný, že bys třeba mohl udělat si takový menší seriál. Udělat tam třeba rakety Jenisej, Soudruževstvo, všechny tyhle ty... Víš, je co, jako, jak jsem měl... Jenisej ty... nějak vůbec mě neodkvěl v paměti. To je, až jsi mě to připomněl. Hodím odkaz. A teda nevím, jestli Jenisej už není zrušená, jo, ale... Já si myslím, že asi bude. A to vypadá, ne, že to je zase... co tam je za to? RD-020. Má zajímavý ty střední motory, to je o té rapě, já jsem vůbec nikdy nevím, neslyšel. No se o ní mluví no strašně málo. To jsou z energie, ne? No nedivil bych se, protože... To je energie de facto tohle. I vedle jsou ty fotky jakoby z energie. To vypadá na motory z energie. To je jenom nějaká recyklace. Ale chtějí tam použít taky RD-170. To je z RD-020 je energie, to jsou ty kyslíkovodíkový, ty obrovský. Jasně, ale já mluvím o těch Stage 1, což jsou asi ty pomocný. No a to budou 100% ty stejný, jako jsou vlastně, to jsou Zenity. No jasně. Takže de facto energie, akorát že udělaná pro to, aby byl náklad nahoře místo z boku. Což vůbec není hloupý nápad. Dokázal bys tady někde, mě se teď nechce prohrabávat, zjistit, jestli ještě je to živý nebo u ledu? Zajímavý, že má copyright toho obrázku z 2013, je otázka, jestli se mu jen ten copyright nepřepisuje, protože ten návrh tenhle ten je z roku 2008. Mm-hmm. Tak vem si, že mají tam ty plány na tu energii jsou prostě pořád. Určitě si myslím, že to jenom zakonzervovali i tu výrobní linku jenom zakonzervovali. Mm-hmm. No vlastně de facto Zenity jedou furt. Zenity a motory pro Atlas 5 jsou... Je to tak? Je to totéž? Myslím, že jo. Nebo skoro totéž. Jedny, akorát, že Zenit má vlastně 4-komorák a Atlas 5 má 2-komorák. Jo. Počkej, Zenit je 2, taky ne. Počkej, si zjistím moment. Tak každopádně ty pomocní bloky byly 4. To jo. A tady je něco april 2012, to znamená, že ještě teoreticky okay. Pořád něco.
First stage. Je tam 171. Že by byly 4. Zenit Rocket. Stejný. Stejný způsob provedání. Jo, Russian Space Web. Jsou tam 4. Jsou tam 4. Já ti tady pošlu odkaz. Je to sice vidět blbě, ale dá se to. Jsou tam 4. No. Vidíš. Jsem nevěděl. No tak uvidíš, třeba z toho nějaký článek vznikne. No něco jo, to je vypadá dobře. Tam bych si to hodil, aby se mi to nestratilo. Něco takového, jak já jsem měl jeden čas ty velké plány Říše středu. Tak jsem tam se věnoval. Já myslím, že to bude asi na jeden článek. Jeden? Že bys udělal? Jo. Dobře, no. Tak, tam jsem teda do nových ruských plánů. Mhm. No, de facto hodně okopírovali SLS-ku. To jo, to jo. Ta inspirace je tam zřejmá, no. Mě vždycky potřebuji kontrolovat, vždycky když Američani s něčím vyšli, tak oni napsali a my uděláme to stejný, nebo my uděláme zase tohle a de facto jakoby vzali to, co už měli jedno vymyšlený, že by se to mohlo použít takhle, jako to chtějí teď použít Američani. Ale vem si, že to samý dělala Čína. Changcheng 10, že jo? Taky. Jenom Američani oznámili SLS-ku a oni prakticky v nějakém horizontu čtvrt roku vyhlásili, že prostě budou mít Changcheng 10, která má taky ten vzhled velice podobný. Jsem to dával na fórum tenkrát. Tak tady píšou, že to, že veškerý vlastně plány na energii, že jsou zdigitalizovaný a že prostě, kdyby náhodou bylo třeba ten projekt oživit, jo, nebo respektive z toho důvodu právě. A poslední aktualizace 16. září 2013. No vydá. Že by nám něco uniklo, že by něco uniklo, co, čím se nechlubí na svém hlavním webu? Si to tady přehodím do zdrojů a ono to bude. Dneska je to nás nějak málo. Je no, Vice se mi omlouval přes soukromou zprávu, že se mu nějak nakupily povinnosti a že nestíhá. No a ostatní kluci nic, no. Indian má noční, jak říkal Tomáš. Takže tak, no. Já jsem ještě v 8.50 jel v kavárni v Plzni. Teda 8.50. Vyštěl auto, abych to vůbec stihl. Fíha, až takhle, jo. A musím ti říct, že jsme se výborně najedli s Tomášem. Najedli? V Plzni, když jsme byli. Jo. Doporučil jsi to fakt výborně. Akorát Tomáš říkal, že tam měli fakt docela pálivý, jak si ještě objednal tu nějakou tu pálivou směs, takže byla opravdu pálivá. Oni tam říkali, ale fakt dobře, no, když pálivě, tak pálivě, jak jsem se to už vyzkoušel. To jo, no. Ale bylo to dobrý. No, takže proto je tady kluku tak málo. My jsme dokonce s Tomášem chvíli přemýšleli, jestli tu konferenci uskutečnit nebo ne,
protože v podstatě bylo nějakých 19.59 a jediný, kdo se mi ohlásil, byl Tomas, jo. Ne. Že by měl zájem. Pak jsi mi teda napsal SMS-ku ty, že přijdeš později, tak to už jsem byl tak jako, že bychom snad i mohli. No a nakonec se ozvali Baranka, tak to jsem si říkal, no tak uděláme konferenci ve čtyřech. A Tomas pak navrhnul, že klidně třeba může být kratší než obvykle. Podle situace se prostě uvidí, nějak se to přizpůsobí. To bude komornější. No, samozřejmě. Teda ne, že bych nebyl rád, že tady dostal tak lidí, co říct. Ale Bayern, ty jo, na fóru teďka, no, vidím. Cože je? Bayern na fóru. A? To může být z telefonu třeba, jo, nebo někde. No, že jsem si ovšiml. Mhm. I už tam zase není. Tak to je jenom kontrola, to může být z telefonu, jo, to je hned. Já taky dělám, když jsem prostě někde, tak zapnu telefon, jenom si jdu, co je novýho a zase se odpojím. No a právě jak mám teďka nový mobil, tak už taky projíždím. Co jsi pořídil? Samsung Galaxy Trend. Já jsem že nějaký dotykáč. To by zainvestoval, hezky. Ale kdybyste viděli to pozadí, co jsem si tam dal. Já ho nemůžu vyfotit mobilem vlastní. No. To... Stačí říct jenom. Jakoby na odemykání mám startující SLS-ku a na, jako normální pozadí mám startující Saturn 5. Hezky. Tak ono se to odmyká vlastně tím, že to vyjede nahoru, že jo? Jo, jo. Počkej, jo, tady vám pošlu ty obrázky aspoň. Já jsem si teda na iPhoneu udělal přesně jak mají takový to nejznámější pozadí, jak bylo vlastně ta země koule, ta fotka té země. Tak v té stejné výši mám ale Mars. Aha. Takže vždycky někdo koukne a nějaká divná země, ne? Já jsem si včera užil s tím Clarkem. No. To je jednoduchý to napsat a já jsem tím prostrávil celý den. A ještě to není úplně takový, jako, že ještě bych na tomhle to zapsal. Ale tak já si myslím, že ten článek je pěkně sepsaný, mně se líbí teda. Je taky. A musím teda říct, že i ty hodnocení pod článkem mluví asi sami za sebe. Hodnocení 5,11. Z 11. A ale vím, že by šlo ještě letos jako špeků dopsat. No, tak to jde vždycky, ale takovýhle pocit mývá i Vaj, takže to tě vůbec nemusí nějak jakoby rozhazovat. A já teďka vlastně budu mít Vaj asi sedmidílnýho toho Kvarina. Sedmidílnýho? Jo. Hezky. Teď si to zaslouží. Tak to o tom žádná, jo, ale fakt jsem tak z toho nadšený. Chtěl, jestli třeba nemám něco sepsat. Jako myslíš normálně? Mimo poslatý dění, protože ono je to docela jako nuda. Upřímně řečeno, ocenil bych to. Jo, tak něco napadne, jak nic nenapadne. V podstatě já to dělám tak, že když je nějaký volný den, tak si prostě napíšu, že si beru článek a projedu nějaký web. Třeba web NASA. Web NASA třeba, no. Co to je takový ten volný den? Cože? A co to vlastně znamená ten volný den? Když nemá někdo v kalendáři napsáno, že si bere článek. Jo, dobře. No, já jsem si dělal legraci, jakože najít si volný den. Jo. To je oxymoron pro všechny. Jo. Ale... tak vždycky proletím web a vždycky mě nějaký článek zaujme. Někdy je to teda trošku těžší, ale podle tohohle já si hledám typy na články. Jo. Třeba tenkrát, jak jsem udělal ten článek o tom Atlasu pro ty Mexičany. Ten Morelos. Já jsem o tom našel takový malý článek, jsem si říkal, tyjo, ale co jinýho? Že tady se nic jinýho v tu chvíli nedělo. Jsem si říkal, no to bude blbej článek, takovej krátkej, prakticky o ničem. No vidíš, ono to nebylo zase tak špatný. Ono někdy se prostě člověk u toho tématu rozepíše a
Jde mu to, takže pokud budeš někdy cítit, že bys chtěl něco napsat, rozhodně ti bránit nebudu. Aby mi napsal něco jako obšírnějšího, třeba něco z historie, nebo něco filozofického, nebo nějaký výhled. Tobě se tenkrát strašně povedlo to, proč potřebujeme létat do kosmu, nebo jo. Se to jmenovalo. No. To bylo hodně... Nejzorný téma zase, no. Právě, no. Jako čistě teoreticky, kdybych ti neukradl dneska to... Tu NASA. Ne, aktuální články jsou tvoje parketa, no. Ale ne, tak třeba, kdyby ses na to podíval zase jiným pohledem. No, těžko říct, popřemýšlej nad tím. Když tak dej vědět. Ale pokud budeš mít chuť, nebudu se zlobit. Ty jsi chtěl něco říct? Aspoň 2-3 články, že na můj web. Ještě, takže ještě. Jasně. Já docela pěkný článek, teď měl Indian. Velice pěkný. A jak jsem ho dal na osel, no. Tak tam pod tím nějaký radioamatér nebyl jiný a vypsal tam, jakým způsobem se je možný spojit s kosmonautama na ISS. Jo, to jsem četl, no. Což ta frekvence je vlastně, ta je stejná, to je ta radioamatérská. Mm-hmm. A že to jako vůbec je možný i u nás. Já myslím, že to vlastně třeba Rusové, ty to tam píšou, že jo, na tom svém blogu, ale já si myslím, že ty odpoví asi jenom vyloženě, když to letí nad Ruskem. No, nechtěl bych to, nebo ne, že bych to nechtěl zkoušet, nebo nemám možnost to vyzkoušet, ale docela mě překvapilo, on tam píše, že je možný pomalu i z hentky, jo, jakoby z malýho, de facto z vysílačky se spojit. Jak jsme posledně řešili ten satelit? No. Když jsem tak koukal, že by bylo možná zajímavý, taky tam ještě řeknu, ještě to uvedu jenom, jak tam psal taky Kubarev na fóru, ohledně toho horizontu, kam je až vidět, že by se mohlo to zkombinovat, že by mohl být satelit, plus balón, stratosférický balón, na kterém by byl vysílač, nebo respektive prostě stanice, která by komunikovala s tím satelitem. Pokud on by vlastně vyletěl do nějakých 20-25 kilometrů, tak by tím pádem ten horizont měl úplně zase jinde a mohl by s tou družicí komunikovat po výrazně delší dobu. Takže potřebujeme ještě balón, jo? No, protože oni také stejně oni na tom balónu budou testovat, že jo? Ty první testy se většinou dělají na balonu. Jestli všechno funguje, jestli to posílá data, jestli to vydrží vlastně vakuum, nebo respektive aspoň snížený tlak. Takže vlastně první návrh je vždycky, nebo první oskoušení je na balonu. Nebo jedno z oskoušení. To bylo vlastně výhodná investice, to bychom použili pro zkoušky a zároveň potom pro komunikaci. Takže jeden, takže už potřebujeme byli dva. Jeden by byl na tom balónu a druhý by byl součástí té družice. Já z vás nemůžu prostě. Je škoda, jakože to nemělo žádný následek mimo tu konferenci, jakože pro mě nezaložilo téma. Takže to bylo zajímavé. Tak já si myslím, že už toho něco nasvědčuje. Už není tak nereálný, ale už máme i telefon. Telefon je. Pozor, nezaměňuj mám a máme. Jsou pořád... Cože? Co bys pro kosmonautik neudělal? Či jak to ten... Kdo to říkal, že bychom se obrátili na nějakou firmu, aby nám jakoby v rámci testování poslala nějakých na 20... Samsung. Na Samsung 20 telefonů. A nenápadně bychom všichni jako obměnili svůj mobilní park. Já myslím, že je to jenom o tom, jako napsat do toho Samsungu, třeba bychom se divili. No, divili bychom se určitě, ale... Možná se taky divili. No, možná víc než my.
přišla by nám taková stručná odpověď. Ha, ha, ha. Možná, že ne. Já myslím, že chce teda těch 40. Už by si to někde odepsali, jo? Mm-hmm. Taky zajímavá možnost. Vidíš, mohl bych napsat článek o kosmonauti 701. Čekaj, ale my tam nemáme složku fan. Já už to asi říkám, Bugy to asi vidí jako legraci. Ach, jo. Až přijdeš v mobil, tak ti to bude jasný, jo. No, já už to úplně vidím. Příští rok, třetí setkání Kosmonautics v Jihlavě. Tak dobrou noc, kluci. Dobrou noc. Ráno. A jsem se vyspal. Proč mě nezbudil budík? Ty chlape, já jsem tady měl někde mobil. Ne, ten jsi uklízel. A kam? No já nevím, dával jsi ho někam tamhle do baťohu. Já jsem si myslel, že jsem si ho dal sem. Ne, tady není. Ani v baťohu není. My jsme ho neviděli. A jsi zase jde by ti zavolal do běžný dráhy. Přišel by mi. Každopádně, když už nic, vlastně z toho minulého jako by nebylo žádný výstup, tak aspoň kde to tam bylo, že jsme se o tom bavili a na to konto, teď nevím, jestli jsem se na to díval, nebo jestli oni se přímo i ozvali, nebo oni reagovali na článek, který byl linkovaný na Facebooku, teď co staví tu českou družici. Se ti ozvali? No, nebyli na tom na diskuzním fóru normálně, nebo na Facebooku diskuzního fóra. Že tam nenapsal tam náhodou někdo? To nevím. Pardon, tak já no. Už vím, jak to bylo. Yeah. Ne, tak to nebyly ty, co staví českou družici, ale byly to ty, co staví ten český modul podmořský, vlastně ten habitat. Hydronaut, protože jak jsem je zmínil v tom článku, tak ono jak to vyšlo na Oslu, jo. Tak oni napsali, tak to jsme rádi, že se o nás mluví, mluví něco takovýho, do komentáře. Teď já mám toho Pavla Boháčka v přátelích na Facebooku. Já jsem se asi dal taky do přátel, nejsem úplně jistý, ale asi jo. Ty shodou okolností tenhle ten člověk se jako první začal zajímat o vesmírný výzvy. A ještě když to byl v podstatě začínající projekt, tak on měl web, možná ještě má Hex, nebo tak nějak. A tenkrát mi napsal mail, jestli by tam jako by mohl dávat odkazy na nový díly. To si pamatuju. Mi tenkrát utkvěl v paměti. Protože byl vlastně první, kdo si toho jako by všiml z té veřejnosti. Odbornější, řekněme. A teďka rozjel toho Hydronauta, no. Jako každopádně, jestli se někdy dostanu do Prahy a budu mít čas, tak by se tam docela zašel podívat. Já si myslím, že kdybys jim dal vědět, tak... Oni to tam i píšou, že vloženě, jestli se chcete přijet podívat. No. Jo, myslím na jich, teď nevím, jestli webu nebo Facebooku, ale každopádně tam vloženě i vyzývali veřejnost. No je to zajímavý, kdo by řekl, že prostě... Habitat pro meziplanetární výzkum se dělá u nás. Nečekaný, co? Když si zase říkám, když mě to vlastně chtějí nejdřív dát jako podmořskou hladinu, já vím, že to NASA vlastně taky takhle dělá, ale de facto ty tlaky jsou naprosto opačný. Samozřejmě. Že pod tou mořskou hladinou působí velký tlak zvnějšku, zatímco na té oběžné dráze je zase tlak skoro nulovej. Rozdíl mezi implozí a explozí, veď? A tak vypadalo to mohutně. To jo. I když zas na druhou stranu, pokud uděláš válcovou nádobu dostatečně pevnou, aby odolávala tlakům zvnějšku,
tak bude odolávat i tlakům zevnitř. Mm-hmm. To si pamatuju tenkrát, ježišmarja, kde to je v Praze, byl plynojem. A myslím, že za války byl nějak poškozený, ten kruhovej. A už se jakoby nevrátil do původní služby, a tak trošku chátral. A tak ho, tuším, v 70. nebo 80. letech opravili a udělali z něj aerodynamický tunel. Že z něj jakoby pak odčerpali vzduch a nechali ho tam potom foukat dovnitř a testovali tam některé aerodynamické věci. Takže jakoby ten zásobník byl dělaný na to, aby uvnitř udržel velký tlak plynu. A teď to bylo opačně. A teď to bylo opačně, že měl vevnitř prakticky vákuum. Jinak soutěž o trička dneska skončila. Koukal jsem. Mhm. Jenom tak. Jak herců bylo? 45, myslím. A ty všichni dostali trička? Dostanou, no. No? No jo. Jsem koukal změny na streamu, že by teda měl stream dělat jenom už vyloženě pořady, že by měl fungovat opravdu jako televize. Uživatelský videa bye bye, no. Ale tam na finále stejně poslednou moc nebylo. No jasně, ale myslím, že díky tomu jsem začal já. Pardon, já tady. Mě tak trošku jakoby... Ne, mrzí, to je takový blbý, ale... Si prostě říkám, že teďka, kdybych chtěl začít, tak už bych prostě na stream nešel. A začal bych na YouTube, no. Kde je menší pravděpodobnost, že si tě někdo všimne. Já jsem teďka v této fázi naštěstí za vodou, jo, ale zase si říkám, jak to mají třeba ty ostatní. Ale jo. Konkurzy. Co jsem viděl ty změny, tak myslím si, že to bude pěkný. No, konečně máš na telefonu foťák, co s tím třeba fotit? No, já jsem se ještě koupil novej foťák. Aha, to přece jenom je lepší, když půjdeš. No, já jsem si koupil v podstatě foťák, abych nemusel fotit mobilem. A za týden prakticky ani ne, mi mobil odešel, tak jsem si koupil novej mobil. Mm-hmm. Jsem si ten foťák snad ani nemusel kupovat. Ne, to zas ne, on samozřejmě umí to, co mobil nezvládne, jo, ale... Je takovej paradox prostě, no a navíc do toho STKu, jestli teda klapne, protože jak jsem tady klukům říkal, tak Tomáš má trošičku problémy s ramenem, tak neví ještě, jestli pojede, jo. Ale měl by mi dát vědět zítra, no, tak by se vidělo. No, fotky samozřejmě pak dám na rajče a odkaz na fórum, no a nahraju to asi i na Facebook pak. Nějaký článek? Článek? Reportáž. Co ty na to, Tomasi? Zrovna asi telefon. Jo, já jsem zapomněl vlastně, že se vlastně omlouval. Tak až přijde, tak se ho zeptám. A nevím, aby to nevypadalo nějak. Reportáž STKu, to bude vypadat akorát, že přinášíš lidem něco, co se jen tak uvidí.
čistě teoreticky, když se povedou fotky. Protože jako já nejsem fotograf. Já jsem zvyklý dělat 25 fotek za vteřinu. Jo, jo. Ale dělat samostatně bude novinka, bude to nová výzva. Uvidíme, no. Ale když máš cít pro kameru, budeš mít cít pro foťák. No, uvidíme. Tak co? Co nakousneme? To stejně, ale září bylo měsíc plný kosmických událostí, co? To bylo. Zvlášť ta neděle, to bylo něco. Dokonce jsem viděl, počkej, kde to bylo? Zkusím najít jenom. Ještě, že to rozpočtový provizorium nepřišlo dřív teda. No. My bývali nic nepřipojili, nic nevystartovalo. SpaceX to startoval, že jo? Proton taky. Jo, to je taky pravda. Ale je otázka, jestli by se Cygnus dokoval. To no. Asi jo, protože ISSka ti musí běžet. Už nevím, kde to bylo, ale někde tu neděli pojmenovali jako Super Space Sunday. To se nedivím teda. Bylo to pěkný, no. Akorát já jsem měl zrovna tu smůlu, že jsem obě ty události neviděl. Já koukal, jsi měl dostala smůlu. A tak proton jsem stihl. Proton jsme stihli. To je pravda, no. Já nakonec jsem tady měl návštěvu a pak třeba ještě kanál, tak jsem dělal takový jako kino celodenní, nedělní, starty a protokolání. Ale to... já už jsem si říkal, že si prostě pustím ten proton, tak jsem jako po očku sledoval čas, kdy si zapnu přenos. Jsem si říkal, dobrý, tak zbývají 2 minuty, tak jsem tam naťukal tu adresu. Ono mi vyskočilo, že potřebuji nainstalovat Silverlight. Tak okamžitě jsem začal hledat. Tyhle, doinstaloval jsem to, pak to chtělo ještě restartovat prohlížeč. A pozval se jenom 3, 2, 1 and liftoff! Já jsem si říkal, tak tomu dnes se teda opravdu říká klika. Já už jsem, mě se ten přenos rozjel ve chvíli, kdy už se protonu začaly zabarvovat motory do žluta. Jo. Jsem si říkal, fajn, ještě kdyby mi tohle uteklo, tak... Já to si tě ještě zdržoval po tom Facebooku, no. Je to vůbec, to vůbec. Protože jenom, než se ten Silverlight nainstaluje, tak to chvilku trvá. Já tam nemám co dělat, že jo. Ale vůbec nezdržoval to. Já se sledoval ten přímý přenos od SpaceX a tam běžely nějaký pořady předtím, než to odstartovalo. A nějak jsem jako zpozdil čas, ale asi o 20 minut. Prostě video mi běželo 20 minut pozpátku, já o tom vůbec nevěděl. Říkám, jo, to nestihnu, už mají startovat, my 4 měli. No, 6. Jako dobře, už jsem to dal na Facebook, říkal jsem za 38 minut start. Tak mi to jako nedalo, protože kamarád říkal, už jako sleduje, tak jsem aktualizoval stránku a tam za 3 minuty start. Říkám, tak jako Facebook jsem nenápadně upravil fotku, napsal jsem tam 18 minut startu. Ale to je ještě dobrý, protože představ si, že bys takhle se zpožděním psal. Falcon právě zažehl své motory. My už víme. Oddělení prvního stupně, právě teď. Falcon právě odhodil aerodynamický kryt. A přitom on už by si veselý lítal. No ale stejně to byl takový start. Mě překvapilo, že se nic nestalo. Vzhledem všem těm problémům, který jsme měli, tak jsem jako říkal, tady je velká pravděpodobnost, že se něco stane. Takhle jako mise je splněná. To je hlavní. Náklad se podařilo dostat tam, kde bylo potřeba. Akorát teda ten horní stupeň, to je trošičku problém. A potom... Stávání do moře. Ten první, no. A už jsem slyšel, že jak by měli teďka startovat s Dragonem, no. A, takže už by mohl mít nožičky. První stupeň. Na zkoušku. Jo.
Ono podle toho, jak já jsem to pochopil, tak tam se vlivem aerodynamických sil prostě ten stupeň stal nestabilním a co víc, to palivo v něm začalo rotovat. A jak tomu dáš předcházet? Přepážky dáš do nádrže. Aha. To se děje spíš, že to neměli teda. No. Víte, se tam musí dávat, že kvůli tomu to vlastně to bylo vymyslené. Záleží na tom, v jakým směru tam ty přepážky byly. Víš jak? Jak byl ten stupeň orientovaný? Oni byli možná udělán na větší množství paliva, aby nečvachtalo třeba v prvních fázích startu. Tak. A takže pak se vlastně stalo, že se do motorů dostávalo málo paliva. A stupeň byl nestabilní navíc ke všemu. Takže nedopadl v celku. No. Jasně, takže to vždycky zahořelo, nic. Něco na ten způsob, no. Já jim říkal, že by mu teda měli dát padáky, ale to by se to to by bylo trošku zbytečné. Oni vědí, jak fungují padáky, to by nebylo potřeba. Vytvovali tu jedinečnost toho čitavacího manévru, že? Právě, no. Já pod... si teda ale vybavuju, nebo respektive si nevybavuju teďkon žádný jiný restartovatelný motor na kerosen nebo Kerolox. Když si vemu Saturnu, tak tam byl kyslíkovodíkový, anebo se většinou používají hypergoly. No jasně. No vzhledem k tomu, že se Kerolox používá v drtivý většině na první stupně, Právě prostě. A přemýšlím, nedokážu si vzpomenout na horní stupeň, který by byl Keroloxovej. Možná by mě teďka někdo opravil. Třeba Samo, kdyby tady byl. Ale... Samo, mi se zdálo, že jsem ho chvilku viděl online a pak zase asi vypadnul. Já vím, že jeho to vždycky zlobí, to spojení. No, právě. To je taková slabá stránka. Ale teď... No fakt si nejsem schopný vzpomenout. Jak říkáš právě, tam jsou hypergolika nebo vodík. Zase tím dotazem pěkně zaseknul. To vůbec, to vůbec. Ale máš pravdu, asi fakt je jediný Keroloxovej, který by měl zvládat restart. Takže první stupně se nerestartujou, to je jasný. Oni by to třeba zvládli, ale nikdo to po nich nechce. No, asi máš pravdu. Buď nebo blbě hledáme. Se divím, že vlastně ne, Rusové ale připravovali, jak byly ty problémy s tím Breeze M. No. Tak já nevím, která ta z těch konkurenčních fabrik nabízela, že jako jestli, že ještě bude jednou nějaký problém, že když tak by vyvinuli právě Keroloxový. Aha. Jo, jako náhradu za Breeze. Že tím pádem by se sice snížila nosnost něco, ale byl by prostě zvolený na tyhle ty paliva. Přitom je to divný,
hypergoly, že by měli být spolehliví, prostě se smíchají a jedou. No tam je strašný problém v té konstrukci, no. Tam nejde o princip, ten je, jak si říkáš, jednoduchý, ale prostě o to, jak on to pojmou, no. Nebo spíš jaký důraz dávají na kontrolu. Zajímavý, teď u toho protonu šlo všechno jak na vrátkách. Stačilo neobrátit snímače, ono je to jednoduchý. No ale i prostě Breeze M. To je fakt vlastně, on tam letěl taky. Breeze. Jo, vidíš? Krásně prostě restarty fungovaly přesně časy, jak měly být. Jsem si neuvědomil. Jsem se zaměřil jenom na ten proton. Co má Atlas 5 jako druhý stupeň? Tam je, myslím, kyslíkovodík. Plus 5. Pomocné motory, první stupeň, druhý stupeň, ale tam je Kentaur. Jo, tak to je jasný. Vlastně Číňani to mají všechny hypergoly. Delta 4 má taky ten kyslíkovodík. Tak, Zenit. Druhý stupeň u Delty 2 je N2O2 a Herozin 50. A tak přeci jenom Zenit, druhý stupeň. A dokonce i třetí stupeň. Jo, pardon, ale čtvrtý stupeň, nebo takhle, podle toho kam. Tak buď je Kerolox, a nebo je tam fregat, a fregat je to, že fregat je hypergol, jestli si bavuji dobře. Fregat. Jo, je to tak. Jo. To bude tam tady 315. Přemýšlím, kde se ten. Tam spíš jde o to. Jo, když už mi to došlo. Pozor, blok DM to bude asi možná. Právě. Jo, to je restartovatelný. Takže nějaký jeho vylepšený, tak právě chtěl nahradit s ním Breeze M. Jasně, blok DM. Na ten jsem zapomněl. Takže jsme našli. Tím pádem nejsou jediný. A blok DM teda lítá i na protonech. Na GLONASSy. Na GLONASSy, ale to je tím pádem furt... Proton M. Proton M? Jo. Proto je tam ten blok DM2. Jo. Tak proto je to proton M. Každopádně je dobrý, jak prostě všechny ty moderní rakety jejich, nové rakety, jak vycházejí z těch tradičních osvědčených. Ve finále, když si to veme, tak tu N1
prakticky zpracovali nebo je licenciují ty motory z ní. Jako na N1 nebyl špatný nápad v úvozovkách, ale předběhl svoji dobu. Mm-hmm. To si myslím, že N1, kdyby se dělala v dnešní době, kdy už jsou ty počítače schopný korigovat tah motorů, jejich náklony, všechno tohle, tak by nemuselo k těm rezonancím tolik docházet, který prakticky byly pro N1 smrtící. Navíc, kdyby udělali skutečně prostě testy pozemní pořádný, jo, kdyby to je taky druhá standu, věc. Tam bylo o ten chvat, tam kdyby ten chvat nebyl. Další věc je to využití toho atmosférického kyslíku, což taky byl výborný nápad, nerealizovaný. Takže za nic bychom měli. Pánové, já jsem teďka lehce zmatený. Podle toho, co napsal Mirek Pospíšil na Kosmo. Mm-hmm. Podle všeho jsou to dva tweety z toho. Z Mavenu. A mně připadá, že se vylučujou. Ten první je jasný. Mm-hmm. Ale ten druhý, jako kdyby... Nebo jestli se to týká no, jenom toho, že kontraktoři jako, že můžou, ale vlastně jakoby se sondou samotnou se nebude nic dělat. Mm-hmm. Protože ta je, kde to je, stable safe state. Jasně. And the work is not at a government facility. Jasně. Že prostě může se dělat všechno, co není ve státních útrobách, řekněme, nebo nevyužívá státní zařízení. Jasně. No, to si nebudu představit, k čemu jim to teda bude, když na sondu samotnou šahnout nebudou moc. No tak samozřejmě... práce budou pokračovat, no a třeba... No ale na čem práce? Víš jak, v téhle době máš testovat poslední zkoušky na sondě a když se k ní nemůžeš dostat, tak jako samozřejmě ten harmonogram má určitou pružnost, jo, takže může reagovat o nějaký ten dva den, třeba pár dní, když se to posune, tak to si myslím, že se asi nic tak extra nestane, ale tam jde spíš o to, když to bude delší, tak jak to pak dohonit? Tohle to je docela velký průser. A jako jestli se kvůli takovýhle politický šaškárně promešká startovní okno k Marsu, který se otevře až za 26 měsíců, letuschopný hardware zůstane na Zemi ne kvůli tomu, že by měl technickou poruchu, ale kvůli tomu, že se tamhle nějaký dvě politické strany nejsou schopný domluvit, to podle mě bude srovnatelný s neúspěchem Phobos Grunt. Taky mezinárodní ostuda. No, každá z jiného důvodu teda, ale... Tak ho pošlou prostě za 2 roky, no a Indové budou mít víc publicity. Jo, to je fakt, Indové. To by byl paradox, kdyby jediný stát, který by v tomhle startovním okně vyslal misi k Marsu, byly Indové. Dobře si to představit, jo. Vždycky Rusové, Amerika. Najednou oba dva umřeli a Indie. Najednou všichni se zaměří jenom na ně. Jo. Tak je to nejdodatější stát. Druhý. No jako prognostici celého světa a se shodují, první. Fakt? Indie bude jednou hrát velice důležitou roli v světě. Já si myslím, že
Pokud záleží, jak zvládnou vztahy s Čínou, to pro ně bude asi rozhodující. Oni jsou zase... se stát, že jim Čína vymře. Já myslím, že ne. To je hodně odvážná teorie. V současnosti Čína jako k tomu docela směřuje. Jsou jakoby o 20 let opoždění oproti problému, který máme v současnosti s demografií v Evropě. S tím zavedením, že budou mít jedno dítě v rodině, tak to velice zapůsobilo právě tímto směrem. To jo, ale to už zrušili. To jedno dítě v rodině. To jsou totiž následky jako dlouhodobý, že jo? To jo, ale takhle Čína, když si to vemu, tak Čína se vlastně snaží jakoby expandovat po světě, respektive Číňani takový ty klasický čínský čtvrti, že jo? To je prostě pátá kolona nastrčená po světě. Tenkrát jsem viděl dokument, takže vlastně oni začali osidlovat takový ten Dálný východ, vlastně bývalý Sovětský svaz, nebo vlastně dneska je to furt Ruska. Takže oni tam jakoby, že tam dávají těm dotyčným práci, no ale víceméně se tam stěhují s celýma rodinama. Do Afriky se cpou hodně teďkon. Víceméně všechno prostě, kde má Čína strategické investice, tak tam prostě se cpou čínské rodiny, aby tam udělali jakoby čínskou kolonii. Teď na Ukrajině vlastně si pronajali půdu kvůli zemi Zasmám. Ano. To byl tak odborný nápad. Přesně ten nápad měl za války Hitler. Nebo ne, že ten si nechtěl pronajímat. No jasně. Ale ten to vzal trošku... To, že je tam samozřejmě velmi úrodná půda, na který prostě roste bez jakéhokoliv hnojení. No, jedna z nejkvalitnějších černozemí vlastně. Tak je na Ukrajině. Skvělý obelnice, no. Akorát to je otázka, kde jim to pronajali, jestli v blízkosti Černobylu. To je hodně tvrdý. Ale já si myslím, že při jejich píli by to rychle nějakým způsobem zúrodnili. Já si taky myslím. Pro ně není nic problém. Ta celá Asie je prostě jeden jakoby ukrutně pracovitý moloch. My jsme tady si zvykli tak trošku se poflakovat a oni ne. Myslím, že vlastně Japonsko mělo podobný vývoj jako eurazijská společnost a přesto tam no, možná ještě hůř práci, no, dopadly. Tak oni byli přímej poražený národ. No, ona je to otázka. Když si vemu Německo, tak jednoznačně na válce vydělalo ve finále. Protože mohlo vyvíjet. Když si vemu dneska nejúspěšnější technologické firmy v Evropě, tak jsou to německý. To je taky fakt. Oni vyhráli hlavně v západní Německo s podporou ze Spojených států, že? Když v Německo na to zase tak dobře nebylo po válce. Ale je to složitý, jo. Nebylo, no. Myslím, že mu třeba Siemens, že jo, to je klasická firma, která na válce se jí zadařilo hodně. Myslím, že mu tak spousta toho know-how, který oni někde po světě nakradli během války, tak oni mohli vlastně využít. Plzeňská škodovka. Já myslím, že i přes ty reparace všechny a přes to veškeré odškodnění, že se jim to nakonec vyplatilo. Což je vidět, že dneska nejsou žádný utáplý národ. Je to prostě největší evropská ekonomika. To je fakt. Když oni se zmatořili po té válce docela rychle. Podívej, myslím teda západní Německo.
Teď vlastně to bylo, dlouho bylo vždycky tři největší ekonomiky, byly USA, Japonsko a Německo. Mhm. Ty statistiky bychom asi našli, že určitě, viď, Luky? Jo, určitě. A to jsme se dostali zase od tý statistiky úplně jinak. Trošku jsme zaběhli, ale v pohodě. Tak co, napadá vás ještě nějaký téma? Myslím, že jsme asi to takovýto hlavní gro projeli. Mm-hmm. Došlo i na družici. Došlo. Budete na... Já by to postrkoval. Cože? Jo, není tady Indián. Jo, jo, jo. Mm-hmm. Budete na Gravity? Já jo. Já jsem dostal lístky. Dokonce? Mm-hmm. Od Warner Brothers. Přímo. A víc tady v hlavě máme Sinestar, takže jsem dostal dva lístky. Jsem se domluvil s Tomem a chystáme se, až někdy mu to časově vyjde, tak zamíříme. Já jsem se právě taky domluvil s Indianem, takže taky bude muset, protože on má teď noční, takže bude muset až asi o víkendu, jestli se asi v neděli dostaneme. Mhm. Uh-huh. Jinak kdybyste čirom náhodou, protože vlastně konference je jednou měsíčně, mm-hmm. takže se to na ten příští měsíc hodí, čirom náhodou někdo se 10. října okolo 5. hodiny odpoledne, čili 17.00, pohyboval v blízkosti Strakonic, tak v knihovně Milan Halousek, kosmonautika, převážně nevážně. A teďka, pokud byste se někdo pohybovali... Musím zjistit, kdy já. Že bys si měl další přednášku? Já rozhodně ne. Ale škoda. Pokud byste se někdo pohybovali ve čtvrtek 14. listopadu v 5 hodin okolo Třebíče, tak na místní hvězdárně bude mít Tomáš Přibyl přednášku Raketoplány včera, dnes i zítra. Jestli to bude něco jako Apollo. Na tu se chystám. Jakože Tomáš, je to skoro jistota. Na, si říkám, že bych si udělal výlet do Třebíče, což z Jihlavy není daleko. My to máme nějakých, já nevím, 35 kilometrů maximálně. Za Humny. Za Humny. A Baranka by to taky měl kousek ze Znojma. Třebíče... Tak... No, to jo, no. Bys musel jít po starý asi, nebo něco takového. Ale tak říkám si, zatím... O tom tak jako uvažuju, že bych se tam možná vypravil. No. Mm-hmm. Lejtli náhodou záznam z té přednášky pro tenský? Naštěstí není. Není, no. Naštěstí. Ne, měl to fakt dobrý domů. Pořád říká, že to bylo hrozný, ale není pravda. Fakt se mi překvapilo, jak to zaujalo i ty lidi, kteří to poslouchali. To jsou lidi, kteří se o kosmonautiku jako opravdu běžně nezajímají. A opravdu napětě poslouchali a dlouhý do nich právě. Různý podrobnosti, oni jako fakt nadšeně to všichni poslouchali, když jsem očekával, že zrovna tohle mu zajímat nebude, opravdu to zapadlo dobře. No ale stejně, vím, že tam byly chyby. Téma prostě bylo teda americká, nebo by... Budoucnost americký pilotovaný kosmonautiky to byla. Já si pamatuju doteďka, jak jsem tam řekl, že NASA odeslala do muzeí všechny své 4 raketoplány. Myslím, že to asi stejně nikdo nevšiml. Ale v tu chvíli by se ve mně krve nedořezal. Já jsem si říkal, a teďka se přesto musím dostat, nesmím se k tomu vracet. Musím no moment, že má v finále 5. Jo, jo, jo. Tak až takhle jsem to nebral. No, proč ne? Enterprise se musí taky počítat jako raketoplán. No. Tomu by byla raketoplán to, aby měla raketový motory. Já bych vlastně za raketoplán... Vlastně nemá ani jeden teďko. No. To bylo tvrdý. To bylo hodně tvrdý, ale dobrý. Já teda za raketoplán považuji to, co se dostane minimálně nad 100 kilometrů.
V tom případě v tom německém muzeu není Buran. No. Ve Špíru, jo? Jo, ve Špíru. Jako běžně Enterprise prostě označovaný jako raketoplán, já si myslím, že by se mohl počítat. No, tak. Díky Lakelimu za to, že mi umožnil si tohle vyzkoušet. Děkuji, se přijel. Akorát to dopadlo fakt jako zvláštně, že já jsem měl nakonec větší publikum než ty, což si nebylo plánované, to mělo by to brátelně. Ale zase na druhou stranu mě to menší publikum vyhovovalo. No, jak dobře. To si nebudu představit, jako že bych předstoupil, jak ty jsi říkal, že jsi tam měl několik desítek, možná i stovek lidí. Ne, tam bylo tak 50 lidí. 50, jo? No. Jenom tak. Já jsem se nezlobil, hele, já jsem to tak jako i přivítal s povděkem. Tak asi zase přišli ty, co to zajímalo, že jo? No. A ty jsi měl lejkli co za přednášku? Ten rozpočet? Financování na sem. Jo. A jsem to vzal potom podobně jako druhý, jsem všem, oni nakonec se, tam byl nejdelší část přednášky, byl nakonec dotazy a všichni se ptali, jako, jak to fungují ty rakety a co to je, ty soukromé společnosti, tak jsem dal vysvětloval. Podobně potom jako druhý. Ale je zajímavý, když mi pak Lakely říkal, takže jakoby hodně dotazů se třeba točilo kolem Mars One. No. A jak jsem zjistil, tak odpovídal jsem skoro stejně jako on. Jakoby... No, stejný věty. Ve stejným duchu. Tak ono je to vlastně to, co lidi zajímá nejvíc, no, když se nezabývají tou kosmonautikou jako takovou. To je pravda. Ale co mě třeba hodně překvapilo, tak bylo to, že samozřejmě, když pak byly dotazy po přednášce, tak hodně se tam třeba ptali na nějaké věci, které byly, řekněme, nakousnutý v tom tématu a oni to chtěli vědět trošku podrobněji. Ale třeba zaujalo mě tam, že pár otázek zaběhlo třeba i k ruskému vesmírnému programu nebo k čínskému, že to vzali takhle jakoby i víc ze široka, což jsem tak trošku jako nečekal. No a to, kdybych tam byl ještě další dny, tak oni potom skutečně o tom rozpočtu NASA jednali. Mm-hmm. A dokonce prošel zákon, který zaručoval NASA 2% z federálního rozpočtu na roky 2014 až 2025. Takže to prošlo, jo? Na měsíc i na Marzu, no. Ty ale ty debaty, které k tomu vedly, byly velice zajímavé. Hmm. Ty jo. A schválili jste rozpočet? Teď jste rozpočet schválil. Jo. No vidíš, politici se měli jít inspirovat do Plzně. Tak to je potěšující zpráva, to mám radost, že se to aspoň takhle povedlo. Ale ve výsledku tam byl návrh, který chtěl, aby zůstalo 2% financování z federální rozpočtu, což je strašně peněz, jo, pro NASA. Mm-hmm. Ale zrušili se všechny mise s lidskou posádkou. Hoho. Protože vědecký sondy prej toho vyskoumají víc, oni to, i když se mi to zrovna vysvětloval. Tuhle bych se hádal. No, já jsem se nemohl hádat, že jo, já jsem byl předsedající, já jsem jako neměl právo do toho zasáhnout. Jasně. Ale neprošlo to jako. To by bylo zajímavé, kdyby měla to na sobě tolik peněz a mohla vysílat jenom sondy. No, tak to si myslím, že bychom měli Europalander, který by se protavil skrz let a takový. Já myslím, že oni by to nějak určitě zakulišili, aby ta pilotovaná kosmonautika byla klidně třeba na soukromých společnostech nebo něčem takovým. Tak, soukromé firmy by to asi... Oni jako Kongres Spojených států zase nemá úplně právo zasahovat do toho programu NASA, který chce. Oni jenom schvaluje rozpočet. Mm-hmm. Že jako asi nemusí říct, nebudou lítat kosmonauti. Mm-hmm. Pokud tomu není nějaký pádný důvod, že se třeba střemi se za sebou, že jo, všichni umřou. Bezpečnostní. A to byl opravdu den, který mě bavil na tom kongresu. Tak to musel být hodně zajímavý. No mně stačilo těch 60 nebo 70 minut, jak dlouho to trvalo. No jako dobrý, ale netahá ale to další přednášku. Jo. Tím lepší. Přesně tak, jsou to určitě další zájemci. Nejsou.
To by se měl nějak zajistit. To víš, kdybyste to měl doplně blízko, tak já bych věděl, jako kde by si mohl ještě přednášet. Jo. Ale už tohle jako je si daleko. Ne? Tak já jsem najel teďka 419 kilometrů, no. Což je právě ten důvod, proč jsem jako do těch Strakonic nechce, no. Upřímně řečeno. O Milan Halousek určitě by to bylo zajímavý, ale když si to tady teďka dám do vyhledávače. Je to hodně kilometrů a je to ještě je taková blbá trasa, že vlastně se tam nevede žádná dálnice, no. Je to 152 přes Tábor, Milevsko, Mirotice, Drhovle. A je to prostě Tábor Písek. A ta hlavní trasa. Tábor Písek, no. A nebo pak je tady druhá možnost přes Jindřichův Hradec, Český Budějovice, 164 kilometrů. Přes Vodňany. Ale jako upřímně říkám, že se mi do toho nechce, no. No, to je jasný. Ale jako bylo by to určitě zajímavý, no. Nebo tady je pak ještě jedna možnost vzít to přes Opařany a Záhoří Písek a Dobev. Nová Dobev. Jak tak koukám, ale... Hele, zatím počítej s tím, že ne. Jo. Takže si budeš, že jsme v Plzni, tak jo. Já myslím, že těch cest, a ty ještě, když to vemu, tak vlastně při svým zaměstnání taky najedeš, viď, hodně. Jak kdy, je pravda, že někdy třeba lítám po celém kraji, ale teďka povětšinou jsem točil spíš jenom v Jihlavě, takže... Jdeš svým nebo svým? Svým, no, svým. Svým. Ale jako píšu si cestáky. Jo. No a teďka vlastně, jestli to s tím Tomášem klapne, tak se budeme při řízení střídat. Protože jako ten STK to máš nějakých 1100 kilometrů tam. A 1100 zpátky. Přičemž teda v sobotu, pokud by to klaplo, tak bychom se zastavili ještě v Belgii. A tam je taky nějaký muzeum kosmický. No a v neděli by měl být STK. A v pondělí nějaký základny z V2, kde se odpalovali. To nemíde. To si nemyslím. Ale, nebo prostě nějaký bunkry, on to Tomáš popisoval. Si něco... Ta výrobní, ta továrna? Já si nejsem jistý. Počkej, já se na to teď mrknu, já zkusím najít. Můžete to odstřelovat středisko u Berlína, že jo? To bylo první. To bylo někde u pobřeží, To nepéne minde. To bych si zapamatoval. Těžko říct, kde byly ty velký jeskyní komplexy, ve kterých se montovalo ta V2. Já vzpomínám na jméno. Jo. Jméno. Tady. Tohle mi k tomu napsal Tomáš. Ještě já budu výzernes. Já jsem si říkal, že Peneminde bych si zapamatoval. Koukám, jak vypadalo teda Foudraj. Jo. A tohle by měla být návštěva Belgie. Eurospace Center.
Tak uvidíme, no. Jo, Tomasi, super, že seš tady. Když jsi telefonoval, tak Lakely tady nakousli jednu věc. Já jsem se na to chtěl zeptat, ale zrovna tady nebyl. Že až bych přijel, tak jestli z těch fotek by se měla udělat nějaký článek na blog. Jak se k tomu stavíš? Já si myslím, že určitě. Jo, nepřijde ti to blbý? No to mě teda rozhodně blbý nepřijde. No, tak něco bych možná zkusil, jako, no. Klasický fotoblog, že jo? Jo. Naopak je to o to cennější, že je to de facto zpráva přímo vlastní. Jo, přímo z místa. Když si vemeš Techne, tak ten se tím dokonce třeba chlubí, že jo? Že to je přímo naše zpráva a tohleto. Mm-hmm. A byli tam redaktoři na místě a tak. Je to právě to exkluzivní. Jo, a ještě když už teda se měl o těch věcech, jak chtěl opat tu anketu, kdo to chtěl? Já nevím, ale já jsem mu to ještě neudělal. Já se stydím, jsem ostuda, ale se k tomu prostě nejsem schopný dokopat. Je teda pravda, že v posledních dnech jsem měl jako trošku hořící koudel u zadní části těla. Protože to jsem si fakt už chvíli myslel, že se to nedá stihnout. A povedlo se to. To je... Já si trošku představuju, jak se budu ptát prostě u nás, když mě půl města zná. Já. Já to půjdu. Jo, protože u nás to je de facto taková, no, větší vesnice. Kolik máte? Máme 20 000 obyvatel, jo, ale prostě, když... Pokud jsi aktivní. Když jdu v takovém centru města, tak prostě tam to jenom zdravím. Jo. No, to jste jenom poloviční a chlup teda, než my. No, ale máme 50. Prostě, no, ale už tam už prostě ty lidi v tom městě člověk zná. Právě když jsem přijel do Plzně, tak Lakely nás vedl od parkoviště na náměstí a říkal nám, že v Plzni se nedá ztratit. A říkal, že je to takový malý město. Já jsem se ho zeptal, kolik mají obyvatel. On mi řekl, že 150 tisíc. Já jsem říkal, fajn, to je jenom třikrát větší než Jihlava. Ale teda... Plzni se obecně nedá ztratit. Tyhle, ale musím ti říct, že jak byla ta zpáteční cesta, jak jsme jeli. Tak tam jsem byl fakt rád, že jsem měl v autě Tommyho, že já jsem měl zaplou navigaci a Tommy mi pomáhal sledovat pruhy, kam se zařadit, abych náhodou, abych byl pořád v tom průběžným pruhu, abych nikam nezabočoval. Tam je ještě zajímavý ten systém těch kruháčů. Já jsem přes kruháč nejel ani jeden snad. Aha. Já ti dokonce můžu poslat i odkaz na mapu, kudy jsem jel. Ten kruháč je v Rokycanech, tam opravdu se jima nedá pojet jinak než po kruháči. Jo. Nějaký pět za sebou. Prostě všechny křižovatky ve městě hlavní jsou udělaný kruháčem. Tak. Kde to máme? Neříkám, že to není praktický, ten kruháč. Párkrát jsme se na tom ztratili, až jsme věděli, kam jdeme. V té Belgii to bude dubě jenom prohlídka, anebo... Tam by to měla být prohlídka, no. Já právě koukám, že tady mají i ten, se tomu říká, tady je psáno multi-axis chair, takový ten tříosí křeslo. Jo, Tomáš říkal, že jsou tam nějaký, jakoby, simulátory, když to tak řeknu, ale ty, že nějak jako přístupný nejsou. Jinak tady je ta mapa, kudy jsem jel.
On se to tam nějak blbě zobrazuje, tak chviličku vydrž. Pošlu ti náhradní. Ne, mně se to zobrazuje dobře. A tam... No nic. Měl by ještě někdo nějaký nápad? Teda nenapadá nic. Ještě počkám, co případně ostatní kluci. Taky nic. No, když to vezmeš, ona jak je tady, že nás míň. No, jasně. Takže každý vystřídá v tom, co bych chtěl říct, dejme tomu, a že jo, tak nějak rychlej to uplyne, když je tady nějakých 10 lidí a každý má nápad. No ale ono stejně, máme tady už prakticky 2 hodiny, jo, ono se to nezdá. Původně, když konference začínaly, tak jsme začínali právě na 2 hodinách. Já to tak, no. Stejně nejhezčí konference, ale když to vezmeš, tak byla doopravdy asi, když přistál ten Curiosity. To bylo takový... Jo, taková tam mimořádná. To bylo. Je, no, takový, že bylo prostě kecat o tom, co se děje a tak. Že to bylo hodně zajímavý. To jo. Teď je to takový, někdo si vzpomene na to, na tábhle to. Je to takový rozházený a tam se prostě půl tak nějak řešilo přímo tady to. A půl bylo vlastně o čem mluvit, že jo? Možná kolikrát udělat ještě párkrát nějakou mimořádnou při něčem, tak to by nemuselo být špatný. To není špatný nápad, akorát ještě vymyslet, co by to mělo být. Trošku jsme propásli Cygnus, ale na ten se to třeba dalo udělat. Cože? Mimořádná konference ke stavbě našeho nového satelitu. Ježiši Kriste. Tam bude i smutek, to bych nebral. Tam někdo přijde o mobil. Já bych klidně o mobil přišel, kdyby měl letět do vesmíru. Bugy určitě taky. No, to možná, jo. Ještě kdyby se měl kosmonautix 1. Tak už máme 2. Tak já bych vám klidně ten svůj nabídnul, ale to nevím, jestli by to byl přínos nějaký. Jenuž má chudák taky své naběháno. Já jedině svůj jako zátěž, no. Jo, balast. Ach jo. Tak co, tak ještě něco vymyslíme, nebo to zakončíme? Nic nepadá. Mně taky ne. Ten Izon tam se zatím nic neví, ne? Jestli bude vidět nebo ne? No, zjasňuje trošičku. Teďka má plus 11 magnitudu. To je ještě dost slabý. Ne? To je dost slabý, no. A myslím, říkají v listopadu, ne? Někdy do začátku listopadu. Tak, tak. Má to být konec roku a v podstatě přelom. Následně moc pěkná infografika, nebo infografika ne. Informace jsou, tuším, že tady já. Na astro.cz. A myslím, že nekdyž NASA. Jo, že bych vám hnedka poslal i odkaz, že jo? Jo. To by bylo hodně užitečný.
Budeš fotit branko? Jo, chtěl bych, ale jo, ono záleží taky, jak je to vidět na tu, co byla vlastně za někdy v té půlce roku. Tak jsem se taky stál a i když jsem párkrát fotil, tak jsem ji tam nenašel, tak jak si myslím, že No. A na tomhle to taky pomůže registrace, nebo ne? Potom při tom následném zpracování. V podstatě pár těch snímků ho udělal z toho ořez kolem toho a složil to v registraci, tak by to šlo. No, ale musel by si prostě vyfotit, já nevím, řeknu příklad, udělat třeba z 10 prostě snímků, třeba z po těch 10 vteřinách a udělat je, že bys měl ve středu tady to, udělal ještě doopravdy třeba kolem nějaký ty jasný hvězdy, která by tam byla ořez, aby tam byla ta kometa a potom to všechno prohnal tím registracem, že bys jako načetl všechny ty snímky, tak by to pomohlo. Jo, aby on se jako měl čeho chytit, podle těch jasných hvězd. Podle těch hvězd jasný, aby to tak nějak vycházelo, no. Tam by to šlo. Ale jinak by jako, kdybys udělal prostě nějaký snímek, tak by to asi nevyšlo, no. Jako registrak by tomu neprohnepane. I když na registrak, kdybys vzal, že jsem třeba používal, když jsem fotil snímky těch letadel, ne? Dalekohledem. Mm-hmm. Takže u toho jsem to kolikrát použil, že to je takový málo dovostřený, tak se to ještě trošinku dalo, že jsem tím prohnal ten jeden snímek, že to jako udělalo trošku lepší, ale zaslo moc ne. Ale doopravdy, udělat prostě 10 snímků nějakého vězního pole, že třeba tady bude vidět a byla by tam vidět teda, že bys to doopravdy viděl a vyfotit jí a potom to teprve složit v tom, tak to by určitě vyšlo v tom registraci. Takže do toho článku tady myslí tu magnitudu, že ona teda nejbližší má 7.11. Tam píšou 3,6 magnituda a pak už zase jde. Jeden stupeň od hvězdy Beta Virgo. A ta hvězda má. Jo, ta hvězda má 3,6 magnitudy. Oni vlastně nemůžou vidět, kolik ta kometa nakonec bude mít. Jo? Přesně tak. To je hodně dobrý sázet na kometu, no. No, docela by se slyšelo, kdyby zase nějaká byla vidět pořádně i pouhým okem. To určitě by to potěšilo. Ale ono, když to vezmeš, tak na to stačí i to, když to je nějaký doopravdy silnější, tak stačí jenom třeba z ten triedr a taky je to pěkný pohled. Taky jsem jich pár pozoroval tím triedrem. Že to bylo vidět jenom jako takový flek na obloze a triedrem to bylo nádherný docela. Jo, ono taky záleží na tom nečištění ty oblohy, no. To určitě. To je u nás docela dobrý, naštěstí. Já musím být už vedno, abych se podíval někam, kde někde je už stín a kde to neslítí všechno, no. Tak hlavně je super, že se podařilo zajistit to snímkování z Marsu. To nám může hodně napovědět.
No, ono ještě bude záležet na to, jestli přežije ten tu cestu kolem toho slunce potom. Mm-hmm. Tam to je ještě víc nebezpečí. Že to jestli to pomůže, nebo naopak ublíží. No, že jí to, že to třeba tím, že rozsekat a vidíme nic, že jo. Ale zas na druhou stranu, kdyby to vyšlo. Jo, to by bylo pěkný. To by byla paráda. Stejně je škoda, že se asi nevrátí takový ty starý čas někdy, já nevím, v tom 14., 15., 16. století, kdy byly ty komety, kdy to člověk viděl tak nějak skoro přes celou oblohu. Hm. Jak jsou ty dobové kresby, ne, z toho musela být nádhera. Zas na druhou stranu je možný, že oni si trošku ty dobový malíři mohli taky trošku pohrát s realitou, jo. Ale je fakt, že v té úplně tmě, která tehdy panovala, ta obloha musela být teda jako hodně jasná. To je taky pravda. To je pravda, no. Tam vlastně nebylo ani žádný to znečištění ovzduší, že jo. Tam toho moc nekouřilo. V podstatě, co se světelného znečištění týče, tak těch pár loučí, který zapálili, tak to moc daleko nedosvítilo. Jo. No, vidíš, a přidej si k tomu ještě trošičku jakoby větší fantazii těch malířů a najednou z toho máš opravdu ohon přes celou oblohu. Na druhou stranu je vidět, jak ta technika prostě pokročila, nebo jak ta kosmonautika pokročila, když dřív byl problém vůbec na Marsu přistát a dneska už prostě nás zajímá, jestli ta sonda teda nasumá zároveň i komety, která je na obloze. To je pravda. Tak ono samozřejmě o těch slunce to nečeká úplně, jo. Ví se, že to bude jakoby na hranici, možná až za hranicí jejich schopností, ale chtějí to prostě zkusit, no. No, když MRO má docela dobrý arzenál. A, to sice jo, no. Já jsem tam někde viděl, myslím, že na Kosmo.cz někdo dával výpočty, jaký přesnosti na pixel se tam dá dosáhnout, ale těžko říct, no. Je fakt, že u těch sond, nebo každopádně Jure, kuriozity, že má RTGčko, že nemá solární panely. To jo. Že může fotit vlastně i v noci. Že jsme ty fotky měsíců, že jo, Phobos Deimos. Ano, transit přes... to je taky mazec. To je něco úžasného. Já jsem z toho nadšenej. A... Kéž by se to kuriozity povedlo, no, bylo by to dobrý. Pokud jí teďka nezaříznou, což by snad podle těch aktuálních informací hrozit nemělo. Stejně NASA oslovila velice hezky ty narozeniny. No, krásný dárek k takovému jubileu, kulatýmu. Což jako o to, když měla nějaký nekulatý narozeniny, ale 55. Tak ji zrušíme. To je věk. Tak zavřeme web, no, co? To je trošku jak z toho Marečku podejte mi pero. To jste jí dal pěkný dárek. Jo. No, kdyby to řekl včera, že tohle to bude hlavní zpráva dne. Hlavní téma konference. No ale tak čekalo se, že to ještě nějak dohodnou. Teda aspoň já jsem to čekal. Tak jsem nečekal, že opravdu půjdou až tu tomu extrému a opravdu to neschválí ten rozpočet. Protože ty následky jsou bože, jo, naprosto... Totální. Věrný, jo. Není to žádná sranda. Pro USA to bude stát třeba ztrátu ratingu, no, nějaký pár bodů. Nás to bude spoustu peněz, celé tvoje obchod taky, že jo. No už kolísá dolar.
No, Spolica. A navíc oni vykládají, že vlastně to může ještě ovlivnit trhy, nebo ne trhy, ale v podstatě tu Evropu a tak, že jo. Jestli by oni nezačali splácet, to by mohli mít problémy, dejme tomu, se splácením těch svých dluhů, by mohlo rozkolísat v podstatě tak nějak i tu celou, i ten celý svět. Tam jde o celkovou stabilitu, no. No, dolar je používaný jako měna pro obchod, že jo, to je ten problém. Takže když on ztratí výrazně hodnotu, tak světový obchod prostě na tom hodně tratí. No, už to naštěstí není až tak úplně, že jo. Bylo to daleko horší. Stále se... jako nejvíc postižená bude s tím Evropa, že jo, což pro nás je důležitý. No, když se konečně, že i berchat. No. Od té krize bylo málo. Asi jo, teď už jsme na nic zvyklí. Tak co? Asi já myslím, že jsme to dneska probrali. Na to, kolik nás to bylo, jsme to probrali dost hutně. To si myslím, že určitě, protože většinou ty konference trvají nějaký 3 hodiny. A teďka máme vlastně 2 hodiny a chlup. 2,6 mám. No. Takže jo, tak kluci, já vám poděkuju za to, že jste se zúčastnili 17. pravidelný Skype ference. A příští pravidelná bude 5. listopadu. To je první úterý v měsíci. Zase od 8 hodin. A doufám, že vás tady bude co nejvíc. A že si zase pěkně pokecáme. A myslím si, že ten dnešní nápad, že by se mohla udělat nějaká mimořádná Skype ference k nějaký aktuální události, není vůbec špatná, akorát mě nenapadá kdy a co. No ale tak, to můžeme vyřešit někdy v průběhu času na fóru. Kdybyste někdo měli nápad, hoďte to tam do toho vlákna. Kdy má startovat ten Dragon? Dragon ten bude někdy až to v prosinci, pokud se nepletu. Aha, i když na druhou stranu už je to taky, už no, to není premiéra. No tak... právě, no. Bude to premiéra na nový Falcon. Tak to určitě. Škoda, že tak člověk nemůže vychutnat třeba ty čínský plány, že jo? Že kdyby, já nevím, přistála ta družice na to a bez toho nějaký přímý přenos, tak by to taky nemuselo být. No možná, že bude vlastně. Oni docela, co se týče přímých přenosů, tak se zlepšili poslední dobou. No já vím, ale tak co bys tam chtěl, jakoby, ohledně... No nemyslíš, že budou dávat, kdy má vlastně startovat ten Lander? Jo, Chang'e 3, myslíš? A to až díl, že jo. To si teď nejsem jistý, ale... No, to bychom čistě teoreticky jako na to, možná... Spíš na to přistávání samotné, to by mohlo být zajímavý, pokud oni to dají. Pokud uvolnějí informace, no, což je takový... No, to by bylo opravdu hodně zajímavý, no. Ten stát možná ne, ale to přistání asi. To přistání toho, no. Dobro, tak super, dík za tip. Tak ještě jednou díky, že jste se zúčastnili a připomínám... 5.11. Všichni na značkách, budu se těšit. Tak jo, kluci. Já tady nějak nemůžu najít. Víc, tam... Ahoj, co nemůžeš najít? Ten Chang 3, víš. Jo, Chang, jo, počkej, já si tím mrknu ještě. Poslední informace. Přejeme zima zabra 5 dní, no, 10 dní. No. Chang je 3, no, december. Což je velice... A je tam ještě u toho TBDčko, takže tu jo, mýdě. Jasně, takže nic. Determined. Tak jo, ještě jednou díky, kluci, a na 18. Skype Frenci se budu těšit zase se všema. Čau. Čau. Děkujeme.